vás vítám u čtvrtého dílu naší hry Planet Zoo. Já se na to strašně těšila a jsem strašně ráda, že to zase můžu hrát. V minulém díle jsme si tady udělali naše vlčky, dala jsem jim sem už domeček, aby se tak netrápili, bylo mi jich strašně líto. Jo a naše pejsci hienovitn už ty menší brzo dospějou a nějak podle mě už dospěli, takže se kouknem, kdo dospěl a kdo ještě ne. Tady. Jo, už jenom jeden nedospěl. Jinak všichni už jsou dospělí, ty jo. Sakra, proč nejsou tak dlouho? No nic, my se dáme pustit. Vyzkoumali jsme taky nějaké tyhle místnosti pro zaměstnance. Třeba tuhle, což je vážně hustá místnost. Ale vyzkoumali jsme místnost pro pečovatele, podle mě. Já se kouknu. Máme tady jenom, jo, chata ošetřovatele. Tak to máme tuhle novou. Pak máme i tuhle. Pak tuhle. Tuhle. A poslední ještě chata ošetřovatele, takováhle. No tak to by bylo jenom všechno k tomuhle. Máme strašně moc peněz, takže bychom si mohli dát aspoň tu jednu hvězdičku v marketingu. Ještě jsem neviděla, jak se to dělá, ale teď už to vím. Má potomstvo. Sakra ne, prosím. Hele, to vyřešíme pak, tu reklamu. Ne, jo, reklamu vyřešíme pak, já tady nechci tisíce dělat z těch. Fakt nechci. Přesně, už jich mám tady zase 11. Tohle je, Leo. Dospím jak čeká potomstvo. Tak to určitě dám pryč. Přesunout. Přesuneme tě sem, hele, Leo. Kde, je tady. Šup, věž tam, dělej. Tak. Nebudu mít další, že promiň, ale Tak dál, nějakého kluka. Ty čekáš potomstvo? Pryč. Přesunout do obchodního střediska, hezky. Sakra se nám dal pryč. Musíme dát všechny, co čekají potomstvo, hezky pryč. Proto si to taky pauznem, aby už to potomstvo tam nebylo, jako. To jsou samý holky, já vím, ale tak to nevadí. Tak dobrý. Jako líp se vidě, já vím, když je jich tam hodně. Ale, ty. Všechny holky čekají potomstvo tam. Já nechci dávat vše, ale dáme jim antiku. Při úschovny chodního střediska. Jo, aha, to může dát takhle rychle. Všechny holky tam čekají potomstvo, to není možné. Ne, ty jediná ne. Díky. Pozor, dvě zvířata. Ne, to já nechci. Nebo takhle. Tak tolikhle žab už jsem chtěla prodat. Hele lidi, teď budu mít hodně peněz. Tebe. No, vyděláme si to potvrdit. Dokončeno a žádnou žabku už tam nemám. Tak jo, všem spíš holkám, aby to bylo rychlejší, nasadíme takhle antiko. Jo, takže ty máš. Jo, ne, ty máš. Ještě máš ten vykřičinku, prosím tě, zlato. Jako, jestli někdo víte. Jo, jasně, protože to... Čekají potom z toho. Uvidíme se, vám budeme dvě křičinka, ta, i tahle, jestli jo, tak to je... A čeká potom z toho, i když mám tyko, já vím. Jo, tak doufám, že jsme vyzkoumali nějaké vlčky. Jo, vlčky, dobrý. Ano, vlci vyzkoumání, super. Takže se jdeme kouknout na nějaké vlky. Jo, aha, já myslela, že všechno je pro ně, no tak nic. Oh, my jsme toho vyzkoumali strašně hodně lidi. Oni mají jako stejný zájem jako ty psy hyenovitní, ale... Wow. Já to nechápu. Jak mohli vyzkoumat tohle, tak to jsou vážně dobří. My tady nemáme zásoby na jídlo a nic. Trošku jim tady povoníme takhle, jasně. Dáme jim sem vodu velkou na potravu, máme peněz dost. Jo, jako 110 tisíc a půl. Jako fakt, to nejde, lidi. Dáme jim sem takhle pár těch hraček, doufám, že už obohacení budou mít úplně senzačně skvělý a božský. Hraček tady mají dost. Co myslíte? Já myslím, že jo. Jo, ještě i tohle. Tady jim dáme teda dovnitř. Je, tam už dva spinkou.
Je, ono tam není. Tak dobrý. A ven dáme. Třeba kde teď je jeden. Tudy ložinko, no tak tam dáme určitě pod něj. Tak super. A myslím si, že by to obohacení mohlo být vážně už super. Co myslíš? Obohacení 100%, super. Výběh. Oh, ten terén je jenom na 41%. Pardon. Vysoká tráva. Dáme jim sem písek, ten tady jako můžou mít. Ten jako je moc ještě nevadí. No, písek jenom 2% ho tam jen, jo. No tak to jako má potomstvo. Jasně, další žabka. Mě vážně těší, hele. Sníh tam můžete mít, jo. Tak já vám toho sem trošku jako dám. A spíš vám se dám chladič, jo. Jasně, oni tady budou mít chladič. A budou tady mít sníh. Takže výběh. Dáme chladič. Ale aby to nezabíralo až moc, jo. Jo, takhle. Aby to zabíralo fakt jenom ty vlčky. Dáme si to až tak, takhle. A tam je jako zeminku. O to se já snažím, jo. A teď ten píseček tam jdeme dát. No, takhle kolem toho chladiče, jo. Ty jo, jo, oni tady budou sníh. Takhle sníh u pití, u jídla, doufám, že jim nezamrzne voda, to jo, tak bylo. No jo, ty jo, kouknu se, jak se máte. Co? Proč to dáváš pryč? Ahoj, máš hlad? Terén 56%, OK, to mi je teď vůbec jedno. Zavolat ošetřovatele, vybrat výběh. Ano, tenhle. To by bylo super. Obohacení máte na 100%. Jenom bych to jídlo dala strava jedna jenom, OK. Ale jakože tam máte sníh, to je vážně super. Co pak? Má hlad. Mám vlastně, dáváme vám jídlo? Já nevím. Expozice 2. Měli by vám dávat jídlo, jo. Tu máme jídlo. Jo. Tak tady zrovna jídlo není. 0 zaměstnanců zjistit více. Tak to nevím jako. Měli by vám dávat jídlo. Já jdu ještě k tím vlkům. Smáte úplně senzačně. O, ty jsi tu hračku dones do plničku a teď jsi unavený. No to jsem strašně ráda, jsi hodnej. Tady máme výzkumy dokončeny. Tak tohle bude. A další místnosti pro zaměstnance. To je super. Ty packa máte, jo, dopravu. Dopravu. Ne, jo, dopravu takhle. A koukneme ještě na zvířáky, super výzkum tyhle buňky nějaký. Jo, jeden nám tady neskoumá. Zvířátka máme všechny vyskoumané. Nechci ti dávat volno. Tak pojď sem. Koupeně je to nejspodnější. Je nám sněžný. Nějaký hráč tady je. Pozdravit. Jo, díky za 20 lístečků. A co tady máme? Nějaká odměnka? Ne. Jenom toho bizonka musíme vypustit prémijního. Tak tady vidíte, kde jsou ohřívače. Ale já jsem se snažila dát i na cestu, jo. Je, vám je zima. My jste radši pauznem. Ohřívač, ten dáme určitě jako někam sem. No, takhle. A druhé je někde tady, co? Já jako vždycky zapomenu, kde je a pak tam nenastavím tu teplotu. To jsem z toho i minula. Jo, tady nějaké je, tady nějaké je, jo. Tak, já to dopustit. Doufám, že se tady ohřívá, protože někde tady by měl být ohřívač. Tady dělej, ať si to ohřeje.
Super, 12 stupňů, 13 stupňů, 14, 15. Jo, tady se to ohřívá. A tady to je. Super, máš žízeň, prosím tě, občerstvení a jídlo máme všechno tady. Je, tohle pán mi připomíná jednoho pána v Simpsonsi. Alespoň to tričko jeho. A taky černoch, no já. Připomíná tak mě Markuse jednoho. Tak, jo, co bysme sem dali teď? Možná, že je čas si udělat nějaký výběh. Au, nízké blaho. Udělat nějaký výběh. To by je zima, počkat. Musím ti být líp. Výběh. Teplota, teplota, jasně, jasně. Neboj se, ohřívač tady máte, ale zlatničko. Tak my ho posuneme. Žijete, že jo, v tropiku. A dáme ho takhle na hodně stupňů. Jo, ať je to hodně dobrý. No, trošku si to zrychlíme. Tak, ukážte, holky. Máte se dobře? Výběh. Teplota úplně na 100%. To je úplně super. Jo, jo. Vlčci tady můžou mít takhle nějak sníh. Je, vám tady ten sníh nějak mizn. Blbý, blbý. Nebo máte sníh jakoby tady. Ha, tak je čas na nové zvířáko. Zelenické blaho. Společnost, sociální skupina. Pes jenom se chystá možná množit mezi příbuzenstvem. Yeah. Zlotíčko, vy jste úplně stejný. Jo, jo, je. Yeah. Jsou moje zlatíčko. Oklepejte. Já jsem strašně ráda. Tady mám nějaký ohřívač na stromě, neva. A já jsem strašně ráda. Uhyne, stářím, uf. Ty? Vždyť máš malýho. Ne. Prosím, vždyť máš malýho. Výzkum dokončen. Na to se teď nechci koukat. Oh! Nechci! Nechci. Ne. Dožila se krásného věku 9,7 let. Ještě, že smrt stáří. Je mi to nuto. Ach jo, chudinko. No nic, jdeme si kouknout do zařízení. Další ošetřovací chata. Tady máme snad jenom chata místnost pro zaměstnance. Super. To sám musíme dát. Takhle, to je velká. Tak, takhle dozadu si sem dáme jí. Ach jo. Jsem si vybrala fakt dobrý čas na to stavění nějaký. Super. Tak, hele. Tak, je, to svítí, ty jo. To se budou mít. Veterinární výzkum dokončen. Super, tyhle nějaké buňky. Jdeme na cesty. A tak, jo. Prosím tě, proč nejde cesta takhle? Tomu vadí to zábradlí. Jasně. Ajaj. Takže bariéry. Pryč s tebou, jo. Uděláme tě až jako... No, konečně. Všechno tady uděláme trošku. Jsem stejně nikdo nevidí, že jo. Vlčci tam si užívají na sněhu. A my máme krásný den. Nastavení. Vlkobec se připravuje na páření. Kde pak si, vlčku? Jo, se rozdámila i dál. Počkat, to jsou vlci. To nejsou psi hyenovití. A jo? Jo, budu mít malýho vlčka. No nic, já rychle, aby jsme ještě stihli nové zvířátko. Tak ho jdeme udělat. Já jsem strašně nadšená. Je tohle špinavý.
Stav bariéry, jasně, přivolat mechanika, jdeme opravit. Tady taky stav bariéry, 72, přivolat mechanika. Stav bariéry, 74, no přivoláme mechanika. A tady, 48, přivolat mechanika. Tak to bychom měli u všech zvířátek přivolaného mechanika. Tady mechanik na cestě, super. Měl by jim to tady opravovat. A nový zvířák by mohl být asi tady za nima, ne? Že to bude růst jakoby ne do stran, ale spíš takhle dozadu, jo. Jo. Nevím, jako jakého zvířáka budeme mít, ale jdeme se kouknout. První se jako... Ne. První dáme marketing. No prostě marketing, dobrý. Rodina, určitě. Tady, tohle. Máme peněz dost, jo. A tady, reklamy v novinách, Jo, reklamy v novinách spustit a budou nám sem chodit nic lidně přistřím. Super. Máme tady nějakého zákazníka. Pozdravit. Dobrý den, hello, jo. My se jdeme kouknout na zvířáka nového. Aby jsme to ještě stihli rychle. Asi ho jenom koupíme, já tady mám ještě vlčky. Jen koupíme, nebudeme ho jakoby nějak pak stavět mu, protože to možná nestihneme. Žirafa. Když tak zebru, jo. Lidi, prosím. Tak to tady není. Kouknem na zebru. Asi budu taky jenom sem. Pardon, že jsem tak vyjekla, ale oni tady mají zebry za peníze. Ale žádný kluky. Jen holky, ale to nevadí. Jo, máme zebry. To se nedá odmítnout. Ne, ty jsi moc stará, já nechci, aby mi další uhynuli. Tady tu chci. Adoptovat. Musím jí adoptovat. Gen plodnost 1033, ale ne, máme zebru. Jo, máme zebru. A taky koupíme nějakou společnici. Takže to nejmladší, co jsou tyhle dvě. Tak třeba tuhle, to je levnější. Jdeme ji adoptovat. Tak super, a my jim jdeme udělat asi výběh. Ještě to stihneme. Tak, jo, tady jsme něco dali. Jo, super odměnka. Hráče to jsme pozdravili a jdeme udělat výběh. Takže bariéry. Helen, dáme určitě tuhle zeď. Dáme ji takhle. A já jsem přišla na to. Nebo první uděláme takhle zeď prostě normální. Jako vždy uděláme takhle velký ohromný výběh těm dvou holkám. To se zkrátíme. Tak dobrý, zkráceno. Budu mít ohromný výběh. To jo. Teď bych vám chtěla ukázat, na co jsem přišla. Hele. Dáme si takhle. Máme normální takovouhle zeď. Dáme tady. Tady. A bum. Takže tam nemusíme dávat sklo, ale můžeme tam dát jenom takhle otvory. V tom je sklo. Ale... je to super, takže sklo, jednostranné, tam ještě nemůžeme dát, bohužel, ale tak super. A takhle se tam dá vidět, co pak výzkum, super, pokračujeme, ty budeš nám zkoumat želvičky. Tak, teď tu cestu prodloužíme, nechceme pro zaměstnance a jasně, že těch 8 metrů. Nám se to musím takhle stočit, ne? Tak. Tak to budeme takhle. A aby to bylo ještě velká, hodně velká zoo, tak to uděláme takhle. Chystáme si pářit mezi příbuzenstvem. Prosím vás, kdo? Další pejsek je novitej. Aha, doufám, že budete mít malou hyenku, ale
nemáte zase moc velký výběh, když vás tam bude tolik. Jo, jdeme tady upravit bariéru, dáme se taky takhle ty díry, aby tam bylo vidět. Sklem, super, a je tam vidět z obou stran. Teď už tam dát jenom dveře, kde by mohly být, jo, tak. Uděláme je teda tady, aby zaměstnanci, tady se nám zase hodní cesta pro zaměstnance, je dobrý. A tohle dáme pryč a tohle změníme barvu, super. A jdeme si tam umístit už ty dvě želvičky. Jaký želvičky? Zebřičky. Přesuneme je. Takhle sem. Proč to tam nejde dát? To ještě není domov. Co? Aha. To není dodělán výběh. Je. Tak my ho doděláme. A víte co? Zebřičky. Nebo zebry tam dáme až v příštím díle. Tak, super, my už to máme. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr, budu ráda i za donate. Zoo už se nám větší a bude čím dál větší. Super. Tak jo, u dalšího videa. Čau!